Dobrý den, nebo spíš ahoj bojovníci. V tomhletom videu bych vás chtěl nalákat na úplně novou věc. Je to členství v našem online klubu na Patreonu. Ten Patreon má obrovské množství možností. Já tady zkusím zmínit jenom některý z nich, ale samozřejmě dočtěte se víc na webovkách a popiscích, co všechno vlastně nabízíme. OK, první, co nabízíme, jsou online tréninky. A členové na Patreonu můžou chodit na online tréninky a cvičit se mnou, cvičit na dálku a další popisky online tady. OK, další věc, kterou nabízíme, jsou extra videa. Videa, které jsou neveřejný, necenzurovaný a mají mnohem větší délku. Máte možnost se z nich naučit mnohem víc, anebo si tam s náma užít mnohem větší zábavu. A často se tam dostanete i k informacím od opravdu zajímavých hostů. A další věc, kterou nabízíme, jsou výrazný, ale výrazný slevy jak na offline, tak na online kurzy. Je to něco, jenom kvůli tomu se to jako vyplatí. Bezva, další věc, kterou nabízíme, je přístup na VIP kurzy, a kam normálně můžou jenom naši lektoři a jenom lidi, kteří s náma dlouhodobě cvičejí v klubech. VIP kurzy, kterých máme víc než 80 a veřejně je nenabízíme, se pohybují v rozsahu od kurzu kapsářství přes různý vodní záchrany, potápění až po sniper kurzy a nebo třeba kurzy s pyrotechnikou. Jsou velmi specifický a velmi zajímavý a jako duši bojovníka rozhodně potěší, protože tam dostanete ke spoustě hrozně zajímavých lidí od survivalu s SAS přes různý střelecký s šestkařema až po různý specifický kurzy se mnou, který prostě nejdou ven, jako boj s nožem a podobně. Takže jenom to je neuvěřitelně super nabídka, teď ji otvíráme a zjišťujeme, jestli právě o tohle byste měli zájem a má smysl to nahypovat. A právě Patreon je dobrá platforma, kde na to můžeme upozorňovat, že ty VIP kurzy děláme a vás na ně přednostně zvát. No a jako poslední, ale zároveň v neposlední řadě bych chtěl zdůraznit, že skrz členství v našich klubech / v Patreonu máte možnost se zúčastnit speciálních akcí a speciálních nabídek. Teď je to například objednávání speciálních škrtidel z Izraele a jiného materiálu a jiného vybavení, ať už na trénink nebo na aplikaci sebeobrany nebo první pomoci, ale i spoustu dalšího. Tahle nabídka je podle mě skvělá a má opravdu limitovaný charakter. To znamená, my tam chceme jenom určitý množství lidí, o kterých se budeme moc hezky starat a budeme s nima moc být v kontaktu. Takže hodně neváhejte a hodně využijte toho, že právě teď to otvíráme a bude to otevřený jenom po omezenou dobu, kde nasbíráme určitý množství členů, pak se jim budeme věnovat a pak zas dlouho nic. Takže neváhejte a já myslím, že nabídka je super. Doufám, že se potkáme jak na těch online trénincích, tak na VIP kurzech a že přesně tohle duši toho pravýho bojovníka potěší, protože skrz tohle můžete zachraňovat životy, chránit vaše nejbližší, ale i dozvědět se hrozně zajímavé věci, kde jinde byste museli prorůstat nějakou strukturou desítky let, abyste se dostali do nějakých speciálních jednotek, abyste právě tohle mohli trénovat. Často si u nás i vojáci nebo policajti připadají jako praví vojáci nebo praví policajti, protože konečně dělají to, co vždycky dělat chtěli a dělají to s náma na našich kurzech. Takže tu možnost máte i vy a staňte se hrdinou, staňte se moderním rytířem a tohle je přesně pro vás. Díky, mějte se super, ahoj.